Vítám všichni posluchače u osmého dílu projektu Příbram v podcastu a mě je ctí, že můžu dnes u nás přivítat v osmém dílu, dílu uh, Jirenu Gilarovou, oštěpařku, reprezentantku a uh, hrdou Příbramačku. Určitě, ahoj, dobrý den. Ahoj, Jirčo. Uh, v rámci našeho projektu tak máme vždycky takovou výkopovou otázku, tomu říkáme. Ho z minulého dílu pokládá otázku uh, následujícímu hostovi. Uh, v minulém díle byl uh, naším hostem Martin Komárek, mm -hmm. Timbersport, dřevorubec, pořádný chlap. Myslím si, že by se ti zamlouval, <laughs> ale to nevím, jaký, jaký máš uh, svoje uh, nároky. A jeho zajímalo, protože jsem mu samozřejmě s tebou seznamoval a já se pokusím jeho otázku mými ústy nějakým způsobem zodpovědět. Jeho by zajímalo v tvý, kariéře, komu si za to vděčná, že jsi se posunula a dostala, kam jsi se dostala, protože to je obdivuhodný. No, já si když si na nad tím zamyslím, tak v každé fázi kariéry bych odpověděla možná někoho jiného. Co se týče atletického pohledu, tak mám docela jasno, ale čím dál tím víc si uvědomuju, že je to taková standardní odpověď, ale máma s tátou a se tak tam byly vždycky a i když už je mi skoro 30, tak tam pořád jsou a starají se o mě a, a hodně jim záleží na tom, aby to bylo dobrý. A s chodou okolností se měla štěstí se podílet na takovém projektu, kdy se jezdí za dětma do dětských domovů a díky tomu z toho vědomu asi ještě víc, že to prostě není, není s, samozřejmost, že vedle sebe hmm. máte takovou oporu celou tu kariéru, takže rozhodně, rozhodně rodina. Uh, hluboká otázka a ještě hlubší odpověď. Jsem za ní rád, děkuju. Uh, Teď k té kariéře. Ten tvůj vývoj uh, byl malinko delší a byl přes jiný sporty. Uh, ty jsi oštěpařka, jestli správně chápu, jak jsi k tomu oštěpu dostala. Protože já, když jsem se připravoval poměrně precizně, tom řekněme, <laughs> tak uh, ty jsi do poměrně uh, vysokého věku dělal několik sportů najednou na, na vrcholový úrovni, ale důležitě říct, což není jednoduchý. Tak jaký byl ten vývoj od toho útního dětství? No, já jsem vlastně, co mě asi nejvíc ovlivnilo, tak byl volejbal. Já jsem chodila na první volejbalovou základku tady v příbramy a to jsem vlastně dělala, dělala od 12 let intenzivně, protože tam chodíte do sportovní třídy a s těma lidmi vyrůstáte. Tak to si myslím, že mě ovlivnilo hodně. Měla jsem to moc ráda, ale vždycky mě lákala atletika, bavilo mě na to koukat a i mě trošku lákalo ten individuální sport a přístup. Tak jsem začala běhat vytrvalost, ale v pubertě mě vlastně trošku vadilo, že místo, abych s holkama po tréninku šla ven, nebo, nebo prostě mezi přestávkami něco podnikla, jsem třeba na zmrzlinu, nebo tak. Takže já musela chodit běhat do lesa sama a to mě úplně nelákalo. Tak jsem tak nějak polevila a vlastně tomu mému atletickému trenérovi to přišlo líto, tak řekl, ať zkusím aspoň házet, když hraju volejbal, jestli to dá zkombinovat. No a já jsem najednou hmm. trošku párkrát hodila a byl z toho mistrovský titul ve starších žákyních a tam mě to chytla a shodou okolností v té době Bára vyhrála olympiádu v Pekingu a už se to vezlo a už jsem z toho vlaku nevystoupila. Ty jsi se tomu dostala jako náhodou? Byla to náhoda, no. Vlastně díky trošku lenosti z toho, že už jsem nechtěla běhat ty dlouhé tratě, ale... Jako, uh, jestliže se mi snaží říct, že zlenosti se stá reprezentantkou, tak v tom případě bych měla mít za sebou tak čtyři olimpiády už teda jako. Ty jsi v současné době jsi členkou Ta je Dukla Praha. Já vždycky, když si představím, že někdo je v dukle, tak vidím ty krásné uniformy, že jo. Tak byl to splněný sen nebo je to sen, jak to vnímáš? Byl, já vlastně. Nevím, jestli bych to dokázala teďka správně pojmenovat, ale už když jsem byla mladší, tak dukla pro mě byla rozhodně sen. Teď už vím, že tam jsou i jiné profesionální týmy, ale dukla vždycky ty vojáci, když jsem viděla na vyhlášení Atleta roku, tak hmm. pro mě to rozhodně bylo to nejprestižnější, co tady bylo. Hmm. Myslím si, že barva těch uniform je jediná vada na kráse, co Proč? se týče dukly. Já nevím, jako jsou ty, vždycky když to vezmeme na sebe, tak mám takový pocit, uh, uh, že se vracíme pár let zpátky ještě třeba před rok 89 a no. tak. Tak To ve mě vyvolává ty pocity, Z ale V té atletice je to úplně to nejvíc, co můžeš dokázat? Dostat se do dukly? To ne, ale ne. myslím si, že je to cesta, jak mít podmínky, aby si dokázal to nejvíc, co můžeš. Rozhodně tady v Čechách. Co znamená podmínky v tomto směru? To znamená plat, že se nemusíš strachovat o živobytí a můžeš uh -huh. trénovat. Uh -huh. A pak rozhodně příprava, Že máme možnost odejít na tři měsíce do Afriky, kdy nám to oddíl hradí, a, a takovéto prostředky. Tím jsi se oslým můstkem dostal k tomu, že jsi krásně opalená, což ti můžeme <laughs> v době době závidět. To znamená, jsi profesionální, sportovec? Sám. Mám občas problém to vyslovit, protože Jasně. mi to přijde strašně takový honosný a mm. nedovedu si představit, že se to vlastně pasuje na mě, ale ano, jsem. Dukla Praha, Jan Železný. Takovou ikonu jde zřejmě nad sebou. Asi není jednoduchý. To znamená, pověs nám o něm něco. Je to ten, jehož jméno se nevyslovuje? Nebo, <laughs> nebo je to prostě Honza? Je to trenér. Tam respekt je stále nastaven mm -hmm. takhle. Ale... Je to strašně zajímavé, že ten respekt tam je pořád, je veliký, i když už spolu jsme třeba čtyři roky v kuse, a myslím si, že o sobě to všichni hodně víme, protože jako mm. skupina, tak vlastně opravdu jsme spolu pořád tři měsíce zahraničí, skoro sami, takže se z toho pak stává taková rodina. A taky jsem nad tím nedávno přemýšlela, a on vlastně trenér se o nás stará atleticky, samozřejmě dělá svoji práci, je to trenér, mm. ale čím dál tím si víc uvědomu, že jemu spíš jde o to, aby všechny ty, co si pod sebe vzal, aby jim bylo jako dobře v životě, aby o ně bylo postaráno. A což si myslím, že je super a že to je ta přidaná hodnota, kterou on má. Ty jsi řekla, že to je taková rodina, takže to prostředí v podstatě ty s těma lidmi žiješ téměř denodenně. Absolutně, jo. jo. Musíme se tam najít prostor i sami pro sebe často, protože, jak to v mnoha rodinách bývá, někdy se hmm. lezeme dost na nervy, hmm. ale prostě to tak je. Patří do té rodiny i Báraš Potáková, nebo to je úplně mimo? Barče je mimo, jakože tam je to spíš nastavený, řekněme, jako kolega, protože se hmm. vídáme na závodech. Vlastně, já jsem s Barčou dřív trénovala, takže jsme hmm. spolu třeba tři roky v kuse trénovali. Hmm. Takže do oštěpařské rodiny, jo, ale vlastně v té skupině to je to rozhodně intenzivnější a jsme si všichni blíž. Ty jsi tykom povídala o, o rodině, ale přeci jenom ten, ten, proces a ten průběh v rámci toho života byl i přes jiný světa díly. Amerika například, mě tam hrozně zaujalo v tom, když jsem se připravoval, tak, že si vyhrála nějaký závody poměrně prestižní. Pověz o tom něco. No, konkrétně Amerika a ta cesta hmm. tam, já jsem tam tři a půl roku studovala, tak je asi to nejvíc, co mi ten sport mohl dát, když se nad tím zamyslím. I když jako mám krásný život, mám to ráda, ale z toho hodnotového hlediska, tak jako jsem strašně ráda, že se mi to přihodilo a, hmm. a strašně moc mi to tam ty tři a půl roku dalo. Tam si studovala a u toho si i sportovala. Jo. Z, vlastně získala jsem sportovní stipendium hmm. díky štipu a tím pádem člověk studuje a zároveň i za tu školu závodí. A tam se mi právě 2.15 a 2017 podařilo vyhrát uh, šampionát americký uh, univerzitní. Tak. Já bych ti k tomu pogratuloval, ale ono je trošičku už pozdě. <laughs> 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 když jsme se bavili o takových těch úspěších, jaký úspěch za tebe je, který jako hře nejvíc u srdíčka? Ta Amerika to bude, i když si myslím, hmm. že třeba z odborného hlediska atletického to tak není. Ale vím, že pro mě bylo tehdy hrozně těžký odejít, rozhodnout se pro to, vybudovat si tam vlastně nový doma a, a celkově se prostě pro tu cestu jenom rozhodnout a že to vlastně potom vyšlo. Ten důvod, proč oni hmm. se rozhodli mě podporovat, dát mi ty prostředky a že vlastně nakonec se to i stalo. Takže Co ten americký život tam? Zanechala jsi ten American smile nebo vůbec? <laughs> to nevím. Já jsem možná k tomu měla skleny už předtím, hmm. ale zároveň si myslím, že jsem tu kulturu byla schopná chápat i s nadhledem, že jsem jako rozhodně nepropadla hnedka americkému snu a tomu jejich přístupu, ale bylo to zajímavé to vidět z toho jejich pohledu a rozhodně jsem si z toho i něco vzala, i když jak říkám, vnímám to trošku s nadhledem, ale ale myslím si, že mě to změnilo. Takže se tam určitě vrátíš? Nebo vůbec? No myslela jsem si, že ne, když jsem hmm. se vracela, tak jsem byla ráda, že se vracím, hmm. ale asi jak to bývá, tak s odstupem času se mi stejská víc a víc myslím si, že možná ještě mě to tam někdy zavane. Zrovna jsem teďka okolo s chodou hledala na podzim stáže právě mm. v Americe, že by to bylo fajn, ale... My jsme povídali o úspěších, ale oni k tomu patří, k tomu sportu, i ty neúspěchy. Já myslím, že určitým podtextem těchto podcastů by mělo být to, že příbrama má excelentní sportovce. Jedním z nich seš ty, jak to je s těma neúspěchama, motivují tě dál nebo vůbec, srazí ti to na kolena, dva dny probrečíš, jak to, jak to je ve skutečnosti? Já si myslím, že mě to motivuje hodně, že většinou mrzí mě, když to zapomenu, to je ten průšvih, protože když já si pamatuju to, jak mě to trápilo, jak jsem třeba někam hmm. nepostoupila, anebo takový ten strašně hnusný pocit, tak to je Jasně. vlastně to, co mě pak motivuje, aby to příště bylo lepší, protože to už nechci v žádném případě pocítit znova. Patří k těm neúspěchům i nějaký zranění komplikovaný nebo si zatím proklouz za tím sportovním životem bez zranění? To je asi spíš to, co mě myslím sráží na kolena. To, že člověk maká, snaží se a pak vlastně každý den třeba víte, že do toho nemůžete dát všechno, protože prostě pořád něco bolí a schodou okolností v oštěpu, v pardon, v oštěpu pořád něco bolí. Takže se s tím tak jako perem, ale věřím, že to člověk zvládne, takže to pak bude dobrý a stane se to, co se má stát. Já často si všímám, nebo když koukám na Atletiku a jsou tam ještě paři, tak někteří jako extrémně hekají. Tam nevím, jestli jsou zranění, nebo jestli je to součástí toho výkonu. Tak. To to nedokážu posoudit. Jana Gilarová a cíle, teď komu v budoucnu. Co nás čeká, nebo nečeká? Tak vlastně jsou, tuším, dva měsíce do uzavření nominací na Olympiádu tak rozhodně ten celoživotní cíl je stát se olympionikem. To by bylo skvělé. Tak na tom pracujeme a pak se uvidí. No. Jde o to asi za prvý tam dostat, ale zároveň mít potom i energii na to, aby se to tam třeba povedlo. Rozhodně bych nechtěla, pokud se tam dostanu, být jenom účastníkem, hmm. který si to tam jako od závodí a pojede domů. To by mě asi mrzelo. Takže. A ty nás teda čeká co? Kvalifikace nějaká? Nebo už jsi kvalifikovaná? Tak my sbíráme body do světového rankingu, mm -hmm. takže mm -hmm. vlastně jenom bych si potřebovala to místo udržet a získat nějaké body, abych, abych se nikam nepropadla. Takže cílem teďka hlavním je uh, na Tretře v Ostravě 19. května hodit, hodit uh, přes 60 metrů, aby tam ty body naskočily pěkné a, a udržela jsem si svoji pozici. Tak se těch 60 házíš téměř běžně, ne? Už teďka v tuto chvíli. Učití... Mělo by to tak být. Snažím se, ano. Není, není to, to zase tak vysoká meta, ale zatím jsem letos nezávodila, tak hmm. člověk nikdy neví, co ho na tom prvním závodě hmm. čeká. Ty jsi mi trošičku nahrála jako na smeč. Teď jsi moc nezávodila. Co ty sportovní příprava, jako profesionálního sportovce, když to nerada slyšíš, nemůžeš se s tím nějak srovnat, a COVID, Protože to to zasahuje do všech oblastí života, nejenom ty sportovní, životní, tak co ty a Covid? Tak když to vezmu obecně, tak si musím říct, že jsme měli štěstí, že jsme odjeli jako vždycky do Jižní Afriky, kde vlastně ta situace byla v celku v pohodě a mohli jsme hmm. v pořádku trénovat. Hmm. Hodně nás to ovlivnilo loni, kdy vlastně to nastoupilo a museli jsme o tom teď rychle prchat zase. A, a takže je, jediné, co je těžké, že se ty věci hodně náhle mění. Teď mi přijde, že ta situace je ustálená, že víme, co čekat. A problém nastal v zimě, kdy jsem vlastně covid chytla. Hmm. Tak to bylo těžké, protože jsme museli odložit odjezd do Afriky. Pak vlastně testy se pořád vracely pozitivní, i když už to byl měsíc, Jasně. co se může stát, tak to bylo jakože těžký. A pak se i srovnat s, vlastně s tím postkovic syndromem a těmahle věcmi, to bylo, to bylo takový těžší. Ale zase to vlastně zvládají všichni a hmm. tak si musíme dávat pozor, aby se to neopakovalo. Co znamená u toho postkovic syndrom? Jak to, jak to mělo následky? To bylo taky hrozně zvláštní. Já jsem uh, měla problémy s tepem, že mm. mi prostě pořád strašně rychle bušilo srdce, nevěděla jsem, co s tím. Ono se to jako zdá jako hloupost, ale když vlastně chcete trénovat nebo běžet, vlastně. nebo už jenom usnout, tak to docela ovlivňuje. A pak jsem měla nějaké uh, takový závratě a tak různě. Takže oni to mm. jsou hlouposti, ale vlastně když chcete to mm. potom tělo ať vydá stoprocentní, výkon, tak to prostě najednou nešlo. No. Jaký byl ten návrat? Jak dlouho, se, než jsi se a řekla jsi, ty, tak už je to dobrý, už po tom covidu už se cítím dobře. Tak já, asi tak měsíc a půl to trvalo. Hmm, to je docela dost. My jsme v prvním díle měli Tomáše Zikmunda, triatlonistu mm -hmm. nadějného. A tomu to trvalo to už nějaký dva měsíce, když jsme se o tom bavili. A říkáš, do dneška někdy ta tepovka mu totálně lítá a má co dělat. S tím souhlasím. Já jsem dokonce i někde čel, že u těch sportovců je to jako významnější ten dopad, než u, u běžné populace, protože oni s tou typovkou nepracují, že protože se uh, nestravují v mykáčích a, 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 tak, a tak dále. Takže nás čeká Olimpiáda. Tam Doufáme. Zřejmě budeme, tam to víme, to, to si řekněme na rovinu, to víme, budeme držet určitě, uh, určitě palce. A já teď malinko odbočím. Uh, profesionální sportovec a kultura my sedíme v junior klubu, když jsi sem přišla, tak se ti rozzářily oči. <laughs> tak jak se dá sklubit běžný život fakt s profi, s profi sportovcem, který, který, je v Dukle a lítáš po celém světě, jak vůbec tohle zvládáš? Myslíš jakoby sociální život? Uh, ať už sociální, tak běžný, styky s lidmi, jestli se vůbec s někým vydáš, ať už přes sociální sítě nebo běžně, kulturní život, jestli, jestli jsi ta, která zvládá třeba ještě uh, někam si chodit odpočinout, mm -hmm. když teď v covidu asi těžko, že, ale, ale běžně. No. Jo, já to mám hodně ráda a myslím si, že i konkrétně trenér tohle chápe. Uh, že chodí ví, s tebou. <laughs> ne. Že tomu dáváme všechno a že se snažíme, ale že prostě občas člověk potřebuje dom domů za rodinou, jít ven s kamarádama. Hmm. Já mám hrozně ráda koncerty, festivaly, takže hmm. určitě jo, ale zároveň vím, že to má svoje místo v, v sezóně a v přípravě v určitých momentech a někdy prostě tohle všecko jde stranou. Naštěstí mi oště paři vlastně v zimě nezávodíme, takže hmm. pak tam máme třeba dva měsíce, kdy se můžeme realizovat různě. Outdoor nějakých aktivitách a tak, kdy si myslím, že se teda dost dobře vykompenzoval. Já vždycky, když vnímám oštěpaře, tak vnímám to tak, že. A možná, že hodně lidí to tak má. Přijdu, vezmu oštěp hodím a důže, jo. Ale má ta příprava, ta fyzická i ta mentální, poměrně náročná. Jak, jak to máš ty s tou přípravou? Děláš jenom atletiku, nebo chodíš i na, na jiný, třeba ten volejbal, míčový sporty, nebo je to pro tebe zakázaný v rámci dukly? Jak to máš? Tak zakázaný to není, zase to má prostě své místo v té probíhající sezóně, že třeba mm. když jedeme na soustředí na Kanáry v zimě, tak tam mm. hrajeme volejbal povinně, skoro všichni chodíme lést, jezdíme na Bruslích, takže ono je to docela komplexní, akorát se to prostě musí umístit tam, kam má. No, jakmile se blíží závody, tak prostě už je to hloupost a člověk se musí opravdu soustředit. Mm. A my vlastně ten trénink je docela náročný, že i když tak nevypadá, tak hodně běháme překážky chodíme, odrazy chodíme, že to tělo už je pak tak strašně rádo, že si třeba jako lehne a s tím zase takový problém nemám, takže, takže si i odpočinu. Co mentální příprava u tebe? Protože myslím si, že ty už jezdíš ty poměrně uh, těžký závody, nebo budeš, jsou ty přerušený, tam, tam, asi ta hlava rozhoduje u těch závodů. Máš uh, pro tohle to nějaký lék, nebo jak postupuješ? No, já si myslím, že mě pomáhá stres, takže když já mm -hmm. se Bojím, že to bude špatný, tak samozřejmě občas se to nepovede a fakt to špatný je, ale často mě to naopak motivuje k tomu, aby to bylo lepší a spíš se snažím najít teďka cestu, jak ten stres vyvolat, třeba i na menších závodech a chtít prostě hodit strašně daleko, i když tam na mě neleží ta tíha toho, že na tom fakt teď strašně moc záleží. No. Hmm, hmm. Vrátím se malinko k olympiádě. Uvidíme tě zřejmě v televizi. Doufáme v to držíme všichni palce. A co potom? Zase potom je čtyřletá příprava na Olympiádu skrz mistrovství. Jak, jak ty to máš nastavený teď? Tak příští rok je mistrovství Evropy i světa, uh -huh. což je skvělý, že se to vlastně díky koroně, což je vlastně špatný, ale uh -huh. já jsem ráda, že to sešlo do jednoho roku, že to uh -huh. bude akční rok, až to bude zajímavý. A vlastně oštěpaři tak mají docela dlouhou životnost. Teď je, je otázka trenér, myslím, Bářiš Potákový je 39. Hmm. Trénérovi bylo taky nějak tak, když končil. Ale je to hmm. otázka zdraví a toho, vlastně, co člověk má za představu, hmm. že v tom životě chce dokázat, jestli je to třeba jenom ta atletika, nebo hmm. jestli se chcete realizovat i jinde. A nevím, já bych to chtěla dělat, pokud mi to půjde. Takže a ještě cítím, že ještě jsem nedosáhla toho, co jsem si tak nějak přece vzala, nebo co doufám, že ve mně je. Takže si myslím, že to ještě chvilku zkoušet budu muset, když zdraví dovolí. Ty jsi poměrně hodně mladá. Nebudeme říkat, kolik ti je, to je samozřejmě, to se nesluší. Nicméně na druhou stranu, co po sportu? Protože zřejmě jednou dojdeš do těch 39, 40 let, i když máte silnou životnost jako oštěpaři, jak říkáš. Ale co potom? Chci si věnovat dál tomu oštěpu, atletice, nebo úplně oštěp hodíš do rohu, nebo po manželovi, nebo po, po příteli, koho zrovna budeš mít a jdeš dál? si spíš do rohu ho hodím, si myslím. Já mám ještě moc ráda, ale věřím, že doufám, že z toho vytáhnu všechno, co, si, co z toho mám. Hmm. A pak bych se ráda věnovala jiným sportům. Třeba triatlon by mě lákal, nebo ráda chodím po horách. Volejbal, strašně se těším až s holkama, až budeme starší, budeme tedy hrát zase za příbram nějakou, nějakou prolesní ligu za ženy. A, takže mám spíš takový vize. A jinak Uh, profesně bych se chtěla věnovat tomu, co studuju, asi hmm. stále studuji, když jsem hodně mladá, tak už pár let studuju, tak, tak až to dokončím, tak tomu bych se chtěla věnovat. Když říkáš, tak jako uh, kdyby si opakovala čtyřikrát stejný ročník. <laughs> co ty konstuduješ současně? By? Uh, já jsem na Fakultě sociálních věd na hmm. Ukáčku a studuju Mezinárodní teritoriální studia. Ukáčka uh, není Ukrajina, ale Univerzita Karlova. Ano. Správně to chápeme. <laughs> je to je vádáme. Uh, skvělý. Uh, já říkám odbočím. Jsi hrdá příbrmačka nebo nejsi hrdá přívramočka? Moc, jsem. moc jo? jo. já vlastně jsem atletiku začátky, tak jsem měla trenéra z Berouna mm -hmm. a vždycky se tam mě dělali srandu, že nemáme v příbrami náměstí. A to Aha. byl moment, kdy já jsem se hnedka na závody dokázala motivovat, mm. jak mi to tohle někdo řekl, tak jsem to, tak ve mě splal plamen, protože hrdá příbramačka se moc a mám strašně ráda Brdy a vždycky když jsme pryč, tak se jsem do těch našich lesů moc těším. Tak to si určitě zaregistroval, že se plánuje tady atletický stadion no nový. To jsem nezaregistrovala. Fak ne, jo. Hmm. Tak to máš poměrně významný mezery, no. A to nevím, jestli radši teďko. <laughs> uh, Město Příbram plánuje v rámci studie uh, z, uh, sedmí, nebo obývalý, u uh, nebo u u současní sedmí základní školy, tak uh, vybudovat atletický stadion. Je u součástí jsou všechny no. disciplíny, samozřejmě. Uh, Já myslím, že se to Příbram zaslouží, protože, jak jsi správně říkal, tu máme spoustu jako mladých talentů a ten hmm. stadion tady chyběl, tak jsem ráda, že, že to tady poroste ještě, ještě víc teď. Tak třeba se sem vrátíš a budeš, budeš jedna z těch, co to bude budovat. No, já bych jako třeba jednou moc ráda pomáhla dětem, nebo to mm -hmm. mi přijde zajímavý trénovat a vrátit to mládeži. To mi zase smysl jako dává. Uh, ještě víš, co přijde zajímavý hrozně mě? Povídej. A to je tvoje jméno. Ano. <laughs> ty už si víš, kam mířím. Mm -hmm. uh, ty ty nejsi úplně zase tak dlouho Gilarová. Mm -mm. Uh, proč ne? Nebo proč jsi tak krátce gilarová? No, tak já jsem v tom věku, kdy se spousta kamarádek vdává, mm. což jako úplně jsem neviděla jako můj směr v tenhle moment, tak jsem si říkala, že bych jako ale chtěla zažít tu změnu toho jména. A ne, teďka vlastně se jmenovala jinak, já jsem mm -hmm. se jmenovala Šedivá, mm -hmm. a i když moji rodiče mě vychovali a vyrůstala jsem s nimi, tak se nikdy nevzali, mm -hmm. protože na to úplně nevěřili. A vlastně na mistrovství Evropy. Mi táta řekl, že když postoupím, tak že si mamku vezme. No a já jsem pak nějak šla v mikzóně a úplně já jsem si na to vzpomněla, když se mě tam slečna něco ptala, tak jsem to tak jako řekla. V ten moment, to byl hezký příběh asi, tak se to napsalo, hmm. napsalo do novin. Hmm. No a pak už mamce jenom chodili gratulace ke svatbě a už nemohli counout. a vlastně... V asi třeba ve 63 letech se mi, se mi vzali rodiče. Když mamka chvíli hmm. protestovala, že, hmm. že to bylo oficiálně, ještě než odpověděla, ale. A mamka ti vynadala to? nebo ti spíš poděkovala? Teďko mi vynadala, že to bylo v pořádku. <laughs> Co ti řekne číslo 61,32? To je můj osobák. Tak, tak. A já jsem rád, že jsi řekl, protože já si ty centimetry nikdy nemůžu zapamatovat. To se většinou stává u mužů. Nicméně, kam posuneme ten osobák? No, já to hrozně nerada říkám, protože se hmm. pak bojím, že se mě Proto to se nesplní, to ale když jsme v té příbrami, tak já to tady přiznám, ale nesmíte to nikomu říct ne. a já bych si přála, aby to bylo 63 letos, to je můj takovej, no, myslím si, že trenér by byl radši, abych řekla třeba víš, hmm. ale hmm. realisticky, aby to mi to dávalo pořád smysl, tak potřebuji, abych ho dělal 63 konečně. Ok. My ti přejeme, aby se ti to splnilo. Děkuju. Těšíme se na to, až tě budeme vidět na obrazovkách. Pevně v to věřím, myslím, že nejenom já, ale i všichni ostatní, kteří na nás koukají nám se pomalečku náš rozhovor, který byl víc než příjemný, nachýl ke konci. Já bych ti teď chtěl poprosit. Naším dalším hostem je Honza Mašek, mm -hmm. nadějný fighter. Možná se ho zaregistroval, možná ne, to, to nechám nezodpovězený. A tak, jak jsi odpovídal na začátku na otázku hosta z minulého dílu, tak já bych byl rád, kdyby si tomuhle bojovníkovi položila tak nějakou otázku. tě něco zajímá. V ideálním případě nějakou, nějakou otázku na tělo, nepříjemnou hodně, krizovou, Pojď do toho. Chudák Honza Mašek? Ne, tak když MMA, tak mě by zajímalo jaký sport by si vybrali nejnež MMA třeba, jestli by to bylo krasobruslení nebo, nebo balet máme v příbrami dobré. tak no. by mě zajímalo, jakým směrem by šel, pokud by to nebyl fighter. 100% to něco jemnýho určitě ano, to bude. Ano, to očekávám. <laughs> Skvělý. Já ti mnohokrát děkuju. Já ti popřát hodně štěstí, hlavně buď zdravá, dotáhně na tu olympiádu a já můžu říct nejenom za sebe, ale myslím, že za všechny příbramáky, že jsme hrdí, že máme takovýhle sportovce. Takže ti za to děkuji. a těším se na to, až se někdy uvidíme a se mě, tak budeme fandit ti přes obrazovky na Olympiádu. Takže mnohokrát děkuju. Budu se snažit, já taky děkuji. My děkujeme a tímto jsme ukončili osmý díl našich podcastů a budeme se těšit na další díly. Mějte se hezky na